Dámy a pánové, naším dalším hostem je Raňa Malovičová. Raňa Malovičová, jak bych vás nejlépe měl představit? Vy jste Slovenka, která vystudovala... Mezinárodní bezpečnost. Mezinárodní bezpečnost, to jsem koukal. Vy jste to studovala v Paříži nebo kde? V Paříži, ano. A mezinárodní bezpečnost, to se dá studovat? No, zjavně ano, tak... Když jste to vystudovala, tak asi jo. No a na druhou stranu, vy se tomu tak moc nevěnujete, protože se věnujete speciálnímu tanci, jak bychom ho správně měli nazvat? Orientální. Orientální tanec. My říkáme břišní, to není břišní? Může se to nazvat aj brušní, ale já nerobím len brušní, takže... Vy neděláte jen břišní? Robím aj folklorné štýly, takže... No a vy v současné době žijete ve Vídni, jsem čet někde. Ale vy jsem koukal, jste taky byla nějakou dobu v Káhyře, kde jste takhle tancovala? Byla jsem v Káhyře v Národnom folklornom súbore. V Národním folklorním souboru? No. A jak jste se dostala do Národního souboru v Káhyře? Tak cez konkurs samozřejmě, no. Ale tak trošku na ten konkurs jsem se dostala cez protekciu, protože normálně je nelegálné, aby tam cudzinci byli vlastně v tom súbore, to znamená neobčania Egypta. Takže to, že jsem se vůbec dostala na ten konkurs, bylo... Bylo jako malinko. Trošku, oni hlavně mají ten problém, že to nie je povolanie, které by někdo naozaj chcel robiť. Akože tam nemá je to úctu. Tak, že áno, presne. Naopak. A tým pádom oni nemajú vyštudované tanečnice. Oni nemajú dievčatá, ktoré prešli klasickou baletnou prípravou, alebo ktoré... Vlastne to sú dievčatá, ktoré potrebujú peniaze, aby pomáhali rodinám. Sú to dievčatá zo slabších sociálnych skupín a proste oni majú nedostatok vytrénovaných tanečnic. No a ještě máte na to nějaký základní vysvětlení teda, co ten orientální tanec, co musí splňovat ta žena, když to tančí? No musí být dobrá tanečnice. No musí být dobrá, nevím, ale tak on je jiný než tady naše tance třeba, nebo? Tak splňat... No tak co musím jako umět, nebo co musí ta tanečnice umět jako v rámci toho myslíte, specifika? Jako pohyby, alebo... No, no. To břicho třeba je tam důležitý, ne? Tak relativně, nie je to... A nebylo by možné, že byste udělala krátký taneček a při mě to malinko vysvětlilo? No bylo by to možné, samozřejmě. No, že jako bude to nejlepší. Ale vy jste tu už mali před dvoma roky. Měli na to, my bereme pořád tyhle břišní tanečnice. No, protože... A já jsem ale myslela, že by som vám trošku rozšířila repertoár vám konkrétně, že? No dobře, ale to... kdybyste mi to vysvětlila, abych já věděl vůbec co. A pak bychom se podívali na to, jak byste mi chtěla rozšířit ten repertoár. A pak samozřejmě, já teda vystupuji zásadně jenom pro český publiku, který si vyhledávám všude na světě. A co to slovenské? No slovenský taky teda. To já považuji český a slovenský za jedno. No, ale nevyhledávám třeba arabský publikum, protože si myslím, že bych je moc nepobavil. No, ale právě proto, já si myslím, že já bych se chtěla urobit takého krála parketu, víte, že když vás pozvu na nějakou party arabskou, abyste tam neseděli tak asociálně v rohu. Takhle. To jste hodná. Je pravda, že zatím se nic nechystá, ale... Máte pravdu, pak tam se je v rohu, no. To mě leze na nervy, ale nejdřív bych potřeboval to vysvětlení jako, no tak dobře, tak mě to můžete vysvětlit přitom, že jo? No můžem, já můžem buď teraz něco jako, že jako solo, abyste mali nějaký pojem o tom, co já robievám. No. A to, co vás, lebo vlastně kolegyňa už vás také to ženské, to se vám velmi hodilo. Já základy mám, základy mám. Ale já jsem právě myslela, že také něco pro mužov by som vás naučila. No to uděláme, dobře, dobře. Takže začali bychom tím krátkým solem vaším, krátkým. Můžeme, no. Jo, abych já se dostal taky do atmosféry. A pak bychom si zkusili, jestli když tak něco na ty arabské večírky, nebo na ty večírky s Arabama, abych tam neseděl v koutě. No. Pardon, to můžu použít jenom na arabském večírku? Tak můžete to použít i jinde, ale či to lidé pochopí? No ne, abych se naučil něco tak vyloženě jednostrannýho, že jo? Tak ale arabských krajin je 22. Já vím, ale já kvůli svýmu tanečku nebudu objíždět.
No, ale zase, podívejte, začínám s ním poměrně pozdě. Čili nedá se čekat, že se tam dostanu do nějakých hvězdných. Nejdřív mě ukažte to krátký solo, abych se podíval. A pak hned se do toho pustíme, jo? Mm-hmm. A teď, jestli byste mě mohla udělat takový, jak se dostal trošku do té atmosféry. Čekejte. Tohle já si vezmu, já vám to rád sundám. Tak kde to máme všude zamotané? Jo, to jak na tenise, to musí dělat žena tady. Tak. Já mám pak tady ještě jeden mikrofon. Já ona vám to připla jinam, ano, tak ano, to je ano. Dobrý. No. A jenom stručně vysvětlit, proč máte třeba ty řetízky? To se mi páčí. No takhle, dobrý, ano. Díky. To je... Mě tak... Mě taky, čili v tom se s váma zajedno. No, a no. Teďko teda to oblečení je nějaký taky typický. Jo, už to hraje, tak si to nebudu. Tak já můžem, ano, jo. To nám bohatě stačí na začátek. Já se ospravedlňujem, jsem ještě taká, já jsem 6 týdnů teraz vůbec netancovala, takže... Cítila jste se jako dřevěná, jo? Ano. Aha. Viděla jste to? Co jste tomu říkala? Taky třasavý. No, dobrý. A ona... Taky jsem nikdy nepoužívala tady ty. Taky ne, ne, ale to vůbec jako, že, aby ste si nemysleli to, jako, že aj ty reťazky tomu pridávajú, ten kostým je robený tak, aby to... No ale my sme aby tady... som bez veľkej námahy... No, my sme vás videli tady zezadu, a když ste spustila ty první třasy, tady ty, tak ja som si říkal, že možná... No, tam probíjel ten mikroport. To vypadá, že ten port šel rovnou na místě. No, já vidím to černě, protože já tohle to, že budem v řadě, hele, jak někde letky, když se tančil, když se obsali všichni. No, tak. Dobré. Začíná se raz. Raz. Dva. Tři. Počkejte. No, čili raz, dva, raz, tři. Dva. Vy si tak vykopnete, jako. No já nebudu dělat ty ženský pohyby, já musím dělat chlapský pohyby. No tak vy to musíte jak chlapu robit, já nemůžem těž jak chlap tancovat. Takový... To když někoho kopu, ne? No nie. No tak byste udělal takhle, takhle, no, a pak jste si tak kopla. Raz. Dva. Děkuju. Vania. Vania Malovičová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu, buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.